Na podzimním veletrhu For Interior jsme i tentokrát postavili naše studio TV Bydlení a TV Architekt, abychom jako hlavní mediální partner mohli ty zajímavé novinky přinášet online. Paní Boučková, za vás, jak hodnotíte veletrh jako za pořadatele? Tak já jako za pořadatele musím hodnotit veletrh jako velice pozitivně, velice inspirativně. Myslím si, že návštěvník, který přišel na veletrh, nemohl odcházet nespokojený. Bylo zde spoustu novinek, nových trendů. Ten, kdo scháněl kuchyň, koupelnu, obývací pokoj, dětský pokoj, ložnici, cokoliv jiného, určitě neodcházel s nepořízenou. Zmínila jste novinky, tak které novinky přinesl letošní podzimní For Interior? Letos jsme pro návštěvníky připravili speciální halu, která nesla název Zóna zdravého a kvalitního spánku. Ten, kdo potřeboval zjistit, jaká postel či matrace je pro něj ta nejvýhodnější, mohl zjistit právě na veletrhu. Bylo zde nepřeberné množství postelí, matrací, ložního povlečení a dalších doplňků do ložnice. Tato zóna zdravého spánku byla doplněna i doprovodným programem, kde přednášeli jak odborníci na téma zdravého spaní, tak jsme zde měli astrologa, který se podíval na toto téma z trochu jiného pohledu a mohli jsme zjistit, jak zdravě a správně spát z pohledu hvězd nebo bylinek. Kolik firem se ukázalo na letošním For Interioru? Na veletrhu představilo své expozice téměř 250 vystavovatelů v 5 výstavních halách. Také se objevila zajímavá designová hala, takzvaná Mučka Hall. O co se jednalo? Letos návštěvníci poprvé vůbec v historii našich veletrhů mohli vidět propojení umění a designu v takzvané Mučka Hall, kde světoznámý umělec Joe Mučka junior předváděl, jak lze implantovat umění do interiéru. Další novinkou byla ještě takzvaná vintage zóna, kde návštěvníci mohli zhlédnout, jak se starému nábytku dává takzvaná druhá šance. Tak takhle vypadal veletrh For Interior 2018 v pražských Letňanech, na který se mimochodem můžete podívat i zpětně díky reportážím na www.tvbydlení.cz, kde mimochodem startuje také soutěž o novou kuchyň v hodnotě 100 021 včetně DPH. A právě tuto soutěž jsme odstartovali tady v našem studiu.